Tak jo, tak vítej u nás. Děkuju. Pojďme teda na to. My jsme si říkali, že už dlouho vlastně, že něco nás k sobě táhne, potkáváme se na různých projektech. Já s tebou medituju na Facebooku čas od času. To mě těší. Mě těší, že to děláš. A řekli jsme si, aby jsme si spolu popovídali, ty jsi poslal pár témat, všechny strašně zajímavý. A já jsem ti říkal, že mě nejvíc úplně zajímalo, tím, že bychom to mohli rozpovídat, to, že ty seš možná jediný člověk v mým okolí, živoucí, který má tak krásně vyvážený, vlastně já vždycky vidím takový jako dva světy, kdy lidi kolem mě buď zachraňují planetu, a až tak, že na sebe úplně zapomenou, úplně se jako strhají, anebo mám hromadu lidí, který vlastně tohle vůbec neřešejí a dělají na sebe rozvoji a čtou knihy, chodí na kurzy, věnují se sobě, otužujou se, že jo, hezky jedějí a tak dále. A ty jsi člověk, který vlastně má oba ty světy tak krásně jako vyvážený, že děláš spoustu věcí pro venek, ale zároveň se otužuješ, dobře jíš, pečuješ po vztahy, máš po krásnou rodinu, sám seš vždycky takový vlastně jako pozitivní, veselej, nepotkal jsem tě nikdy strhanýho, tak jako já jsem dost často. Tak mě by prostě zajímal tvůj recept, jak je to, spousta věcí asi bude v rodině, že jo, traumata, který si vlastně, že jo, padají tou rodinou, takže každý máme nějakou zátěž, možná máš v toho míň, než někteří mi ostatní, ale stejně, když bych teda takhle na úvod se zeptal, co je tvůj recept, když bys mohl se nad tímhletím zamyslet. Já nevím, jestli mám recept, ale nebo jak to děláš? Vím, jak žiju. A vnímám tam důležitý body. První důležitý bod je, že nějak žiju spiritualitu. Že je pro mě vlastně důležitý žít tak, abych vnímal dotek toho božského v mém životě, abych to vnímal kolem sebe. A tohle to denně cvičím, denně se v tom rozvíjím. A moc se mi líbí taková myšlenka, kterou jsem četl snad někde u nějakého Tolteka, že vlastně oni mají dva typy spirituality. Jedno je stopování, jedno snění. A stopování je to, že stopuješ stopy toho většího než my v prostoru kolem nás. A tak tohle dělám. Denně stopuju pořád, neustále, jeho stopy. Kde všude se projevuje v mém životě. V jakých synchronicitách, koho mi přivádí, koho nepřivádí, co se děje na obloze, jaký ptáci přilítají. Tohle všechno vnímám a tam někde vnímám tu živost, která mě vlastně jako udržuje v tom spojení. Takže stopuju. To je jedna z věcí, kterou dělám. Počkej, zkus to ještě možná jinýma slovama pro člověka, který v životě neslyšel o stopování. Když slyší slovo Bůh, tak se naježí. No, takový znám, no. Spiritualita, to je to samý. Tak zkus to říct úplně jako obyčejně. V tom praktickém životě teda děláš co? No, v tom praktickém životě mě to vlastně naučila ta moje práce. Já se živím tím, že chodím, ta moje nejčastější práce, kterou dělám, je už 12 let, chodím s lidmi po lese a povídám se s nima o životě. Poslouchám ty jejich příběhy a postupně, jak jsem tou přírodou chodil, tak jsem si začal všímat, že ta příroda hraje s náma. Že to není oddělený. Že to není tak, že my jsme v nějakém svým uzavřeným vnitřním světě a ten vnějšek jsou jenom kulisy, kterýma jdeme. Že to není jenom o tom, že když je tam jako ten klidný les, tak my jsme klidnější. Ale že je to o tom, že ta krajina neustále je s náma ve spojení. Ale trvalo to docela dlouho, než mi to začalo docházet. A tohleto jsem začal vnímat, že ta krajina nějakým způsobem s náma mluví, že dělá synchronicity. Že když se bavíme o něčem, co je těžký, špinavý v tom životě, tak najednou přijdem na hnojiště. Nebo k nějakým odpadkům, nebo nějaký hovna jsou někde na cestě. A najednou jako je tam synchronicita a obráceně. Přijdem, jako povídáme o něčem, co je krásný, vznosný a najednou z ničeho nic zasvítí sluníčko. Přesně v tu chvíli. A tím, že to dělám skoro denně, tak najednou jsem začal si všímat toho, že to je vlastně neustále. Že neustále kolem mě je prostor, který nějak reaguje na to, co se děje ve mně a na to, co se děje v tom člověku, který je se mnou.
že to není odpojený, že to je spojený. Ale trvalo mi to roky, než jsem si toho do této míry všimnul, že jsem to viděl takhle intenzivně. A není to spíš tím, že vyladíš optiku a najednou prostě, protože jsi v temnu, tak najednou vidíš hnojiště, a nebo naopak, všechno je najednou pěkný, protože... To je jedno, jak to je. Důležitý je, že to takhle, že se to děje, mm-hmm. že to vnímám. Jo. A že ty věci jsou takový, že jsem je tam nemohl udělat já. Mm-hmm. Jo? Příklad. Šel jsem s jedním klukem tady takhle nad Davlí, nahoře, pak jsme odbočili z cesty, šli jsme tou strání strmou, co je k řece. Mm-hmm. A pak nás to takhle jako vyvedlo nahoru, taková zvířecí pěšinka. A teď on mluvil o tom, jak jako s jeho ženou si úplně nerozumí a jak právě zachraňuje svět a žena jako už toho má plný zuby. A že už mu říkala, jestli to bude, že se rozvede a blablabla. Mm. A teď najednou takhle vylezem zpoza rohu a tam chatička. A na chatičce nápis, jak se ta chata jmenuje. Mm. A ten kluk skoprnil. Já jsem říkal, co se děje? A on říkal, tam bylo napsáno Alenka. A on říkal, Alenka je moje žena. No. A tohle je ta synchronicita, která když najednou přijde, tak je jasný, že ten prostor jako s náma komunikuje. Protože já jsem si tam nemohl vymyslet chatičku, na kterou jsem napsal jméno, zvlášť, když nevím, že se ta žena tak jmenuje. A tohle, když se děje, tak to jsou ty chvíle, to je to stopování. To je ta chvíle, kdy to najednou jasně mluví, že je to s náma spojený. A to ti dodává teda životní sílu, energii, nebo k čemu ti to je? To mi dodává to, že ve mně roste víra a uvědomění. A ono to není víra, ono je to jako někde jako za vírou, protože já vlastně vím, že to tak je. Že je v tom prostoru něco víc než já. Něco, co nás spojuje. Jsem teď byl na setkání stařešinů světových takových jako šamanů v Mexiku. A tam vlastně jedna z věcí, o které velmi silně oni mluví, to moje velký téma, ke kterému já teď hodně směřuju, je, že oni vlastně ukazují, že ta země je živá. Že my jsme vlastně jako takový další mravenci, který tady tak jako na té zemi se nějak jako pinožíme a vlastně dohromady všichni tvoříme mraveniště. Ale nejenom my lidi, ale i ty mravenci, i stromy a to všechno vytváří, stejně jako jsem postupně, když jsem si začal prohlížet mravence pod vlivem Ondřeje Sekory, tak jsem uviděl, že to odsud je mraveniště. Že to je ten vlastně ten organismus. Jo. Který se stává z těch tisíců těch jednotlivých mravenečků, který každý sám o sobě je individualita, ale vlastně, když po odstoupím, tak najednou je vidím jako to mraveniště. Tím se nijak nestrácí individualita toho jednoho mravence, ale dohromady, aniž to vědí, nevím, jestli to vědí, fungují jako to mraveniště, který najednou nějak... A, takže to, co mi to dodává, je to vědomí toho, že jsem součástí mraveniště jménem země. A že mi to umožňuje vlastně být s ní v kontaktu, být s ní propojený. A to potom můžu se jí začít ptát, protože v okamžiku, kdy jsem schopný to takhle vidět, jsem schopný zaznamenávat ty synchronicity, tak ale pak to můžu použít, to, co se dělá na poutí, když se jde pout do Santiago, tak jedna z věcí, kterou tě ta cesta naučí, je, jestli jí začneš ptát. Mám vnitřní otázku, tak ji vyslovím a jdu krajinou a dívám se. Jo. A v té krajině přijde odpověď. Samozřejmě, že to nějak souvisí s mým podvědomím, že to souvisí s tím, jak já čtu tu krajinu kolem sebe. A že to je vlastně jakýsi dialog mýho podvědomí a toho prostoru kolem mě. Že to není jenom jako, že to je zvenku. Je to samozřejmě, je to i ze mě. Ale je to spojený. Je to tak, že se to navzájem ovlivňuje. Moje vědomí, hlavně moje podvědomí, se spojuje s tím vědomím toho mraveniště velkého a to společně vytváří nějakou. A tím, že to stopuju, tím, že jsem si toho vědomý, tak vlastně mi to dává jakousi jistotu, že nejsem na tom světě sám, že to není jenom na mě. Protože Alenku, chatičku Alenku bych si fakt nevymyslel, nepostavil bych ji tam, ale tomu klukovi to dalo naprosto zásadní zprávu a vím, že od té doby posunul svůj život, začal méně zachraňovat svět a začal se víc věnovat rodině. Protože mu došlo, že ta rodina je součástí toho světa, že když nezachrání rodinu, tak se mu rozpadne i ten vnější svět. Ale teď ta poslední věta, co si řekl, jistota, že nejsem sám, mně přijde obzvlášť silná, protože my jsme sami. Nebo minimálně jsme v tom nějak ubezpečovaní, že každý bychom si sám měli jít za svým štěstím a ostatní jsou konkurence a jsme neuvěřitelně osamělí. A
A osamělost je toxická. Dočet jsem se, že stejně jako 15 vykouřených cigaret za den, tak v tomhle mě to přijde obrovsky silný. Pokud se ti podaří vnímat to okolí, tak, že chápeš, že jsi jeho součástí, tak to je paráda. Stopování rozumem. Pojďme na snění. Snění je vlastně druhá část spirituality a to je způsob, jak ten prostor kolem sebe proměňovat. A oni ukazují, že je potřeba mít sen, říkají tomu sen, já tomu radši říkám záměr. Že mám vlastně jako záměr, co chci, aby se stalo. A to nějak jako rozvibruju v sobě. A protože ten prostor je se mnou spojený a ukazuje to i fyzika jako rezonancí, že? Tak najednou to začne vlastně, když sobě rozezním ten záměr, tak já ho začnu vibrovat do toho prostoru. A protože ten prostor je schopný dělat chatičky a linka, tak je schopný taky nějakým způsobem, aniž vím přesně jak, rezonovat, takže se nějakým způsobem naplňují ty mý záměry. Můžeš zkusit není to, příklad? Já ještě to dokončím. Jo, to, ten, není to cíl. My jsme strašně zaměřený na cíle. Speciálně lidi z korporátů mají všechno postavené přes cíle. A ten cíl mají pojatý jako terč na lukostřelbu. Že mají ten žlutý, kolem toho ten černý. Teď napnou všechny ty síly, napnou všechny ty zdroje a vystřelej. A celou dobu kontrolují, jestli ten šíp letí přesně proti tomu žlutýmu. A když letí proti žlutýmu, plně KPI, tak je všechno paráda. Když se trefí do žlutého, všichni mají prémie. Když se trefí do černého, tak už je trochu tahají za uši. Když se trefí do bílého okolo, nebo vůbec se netrefí do terče, tak je strašný průšvih. To je cíl. A záměr není cíl. Záměr je to, že si v sobě vybuduju představu ideálního světa, který bych chtěl mít. Něčeho ideálního v rámci toho celého mého, co žiju. A tohleto ideální k tomu začnu směřovat. A mě tohleto umění toho snění mě vlastně naučila svatojakubská cesta. Já jsem do Santiago putoval 14 let, 2 7-letý projekty. Jsme vždycky 7 let šli 2 týdny na jaře, ušli jsme kus, tam, kde jsme skončili, dojeli domů, rok to nějak zažívali, přijeli znova na to samé místo, zase 2 týdny šli a takhle jsme za 7 let došli 1500 kilometrů. A my znamená... Ve skupině. Teď ne, proto, co chci vysvětlit, ani potřeba, jak jsme, jak jsme dělali ten projekt. Ale to, co mě to naučilo, je, že jsem vlastně tak 7 let směřoval k tomu kostelu, k tomu Santiago. K tomu, k té katedrále, ve které je pohřbený svatý Jakub. A tohle mi umožňovalo jít po té cestě a mít směr. Takže když jsem došel na křižovatku, tak stačilo si říct, kudy má směřovat do toho Santiago. A v tu chvíli jsem věděl směr, že tam byla značka, která ukazovala, tudy má směřovat do Santiago. Tak jsem po ní vyrazil. Ale jakmile jsem na křižovatce vyrazil, tak dokud nepřišla příští křižovatka, tak jsem se nestaral o to, že jdu do Santiago. A užíval jsem si tu cestu. Jasně, užíval jsem si to, že je pěkně nebo ošklivo, prší, jdu bahnem nebo krásnou krajinou nebo kolem dálnice. Všechno jsem to na sebe nechal jako vstupovat. Prožíval jsem to a teprve, když jsem došel na další křižovatku, tak jsem se rozlídl značka, která mě vede k tomu mýmu záměru. Ale nebloudil jsem, měl jsem jasný směr, ale většinu cesty jsem se o něj nestaral. Křižovatka od křižovatky. Tak, kdežto, když plníš KPA, tak vlastně furt se díváš na KPA, jestli seš přesně, jestli plníš, neplníš a seš z toho plně stresovaný. Ale z toho záměru nejseš stresovaný. A když se stane, že se netrefíš přesně, když jsme došli do Santiago, jak jsem pochopil, že jsem nešel za tím kostelem. Protože to mě vlastně nezajímalo. Jo, hezky se jim tam bimbáka, dědelnice je obrovská, ale vlastně pochopil jsem, že jsem šel za sebou. Že jsem šel za tím, že mě ta cesta učila, že mě něco naučila. A takhle to s tím záměrem. Já jdu za ním, ale možná ne proto, aby ho splnil, ale abych se tou cestou k němu naučil žít tak, jak je to v tom mým snu, jak je to v tom mým záměru. A pak jsem došel až na konec světa, až na Finisteru, kde to najednou ta cesta skončila. Neskončil jsem v Santiago, skončili jsme na Finisteře, po druhý až na Mušie, ale ta cesta skončila, jsem došel. Ale ta cesta mě proměnila. A proměnila mě k tomu, že jsem lepší. Že jsem klidnější, že jsem moudřejší. A to všechno mi ta cesta dala tím, jak jsem šel za tím záměrem. A je úplně jedno, jestli jsem došel k tomu konkrétnímu kostelu nebo nedošel. Takže je jedno, jestli nakonec toho záměru dosáhneš nebo nedosáhneš. Ale směřuješ. A v tom směřování ti občas stopováním objevíš značky,
který ti ukazují tudy. Tudy je ta cesta, která vede k tomu snu. Jasně. A není potřeba ten sen úplně naplnit. To podstatné, že já ho vlastně naplňuji tím, že jdu k němu. Tak už tím, když mám sen, že budeme... Můj hlavní sen je být svobodný. A tím, že k tomu snu jdu a vytvářím tu svobodu v sobě, tak se vlastně stávám tím snem. Stávám se tou svobodou. Rozšiřuji kolem sebe. Tím, že jsem svobodný vevnitř, tak můžu dovolit rodině, aby byla svobodná. Aby dělali to, co potřebujou. A tím oni mi zpětně podporují moji svobodu. Tím, že na všech seminářích, když začneme, třeba teď budu mít tichý týden od neděle, tak první pravidlo, který tam je napsaný, jsou tam jenom tři. První pravidlo je buď svobodný. Druhý pravidlo, přestože jste můj tichý týden, tak je mluv jenom tolik, kolik je opravdu potřeba. Ale neznamená to, že musíš být úplně potichu. A třetí pravidlo, udržuj klid a pořádek. A to stačí. Jo. A tohle to, že mám ten záměr, že budeme mít tichý týden, mám ten záměr, že budu svobodný a že ty ostatní budu ukazovat, jak jít ke svobodě, ale oni musí jít oni sami. Já nemůžu jít za ně k té svobodě. Ale můžu vytvořit ten prostor. A to je snění. Vytvářím ten prostor napřed ve své imaginaci, ve své představě, pak k němu směřuju sám a tím, jak já k němu směřuju, tak tím vytvářím ten prostor kolem sebe, který umožňuje ostatním, pokud chtějí, se k tomu připojit. Rozumím. Dvě věci mě napadly u toho. Jedna jednou se chci zeptat, jedna mě napadla. Jenom, že my jsme nějakých těch, podle toho, jak jsi šikovnej, tak nějakých třeba 20 let trénovaní k tomu, aby jsme se trefovali do terče. A ty tady vyprávíš něco o nějakým záměru, tak to je vlastně, jako, o čem to mluví ten člověk. Víš, pro spoustu lidí, kteří prošli tím tréninkem, školství a pak nastoupili do nějakého zaměstnání, kde to je všechno o tom, že jo? Prostě trefit se do nějakého toho, mít jedničky a dostat se prostě na střední a vysokou a první chata, druhá chata, však víš. Tak to jako bych chci říct jenom, že jsme vlastně školení k něčemu úplně jinému. K tomu, aby jsme se odpojili od sebe, necítili tyhle ty věci, necítili přírodu, cítili se odpojený. A pak je to začátek toho zmaru. No a pak se chci zeptat, mluvíš o snění, dovedu si představit, že pro spoustu lidí, minimálně který já potkávám, je obrovská otázka, jak vlastně přijít na to, jak ty jsi přišel na svou svobodu, tak co je vlastně ten můj záměr, víš, nebo... Jo, to je velká otázka. Že to nás točí neučí. Neučí nás dávat si záměry, učí nás dávat si cíle a furt kontrolovat, jestli letím k cíli. Tak ta první, co k tomu můžu udělat, je přestat jít za cílema. Přestat sledovat cíle. A to je ten velice těžký krok, protože v první chvíli to vypadá jako, že nejdu nikam. Protože když jsem naučený pořád kontrolovat, jestli mířím přesně do středu žlutýho, tak když najednou nekontroluju, jestli letím do žlutýho, tak to vypadá jako, že nic nedělám. A to není pravda. A to nemůžeš, že jo? Musíš no, něco dělat. Tohle je ten těžký bod, ale když se ho podaří překonat, tak pak najednou to přijde samo. Hodně tomu pomáhá chodit jen tak krajinu. To, co mě strašně moc osvobodilo, je to putování do Santiago, který se postupně přeměnilo v tu moji práci. A já se vlastně skoro denně, řekněme 4 dny v týdnu, někdy 7, někdy 4, někdy 3, ale skoro pořád, po většinu dní, tak se toulám krajinou. S někým nebo sám. A často si dovolujeme jít jen tak. Jen tak. Nemít žádný cíl, protože ten záměr je potkat se sami se sebou. A tak jdeme tou krajinou tam, kam nás nohy vedou. A tohle je výborný způsob, jak to trénovat. Česká krajina je úžasná v tom, že se v ní nemůžeš ztratit ve smyslu, že se jako nenajdeš. Můžeš se ztratit, takže chvíli nevíš, kde seš. Ale nemůžeš se ztratit tak, že by tě nenašli. Jsou krajiny, kde jako to takhle je, že když se ztratíš, tak se ztratíš někde v Tajze nebo v Patagonii, může tě něco sežrat. Tady ne. V Čechách nic takového není. Takže tady si můžeme dovolit vyrazit jít do lesa a v tom lese jen tak bloumat. A tohle je cesta, která mě to naučila. Že jsem se prostě takhle volně toulal. A že se takhle volně toulám s lidma a říkám jim, teď mě vedeš ty, jak tě můžu víc, když jsem tady v životě nebyl.
no právě, nikdy jsi tady nebyl, tak mě vedeš. Tak mě vedeš za svým podvědomím, nech svý nohy, ať jdou kam chtěj. Ale co když se ztratíme? No tak se ztratíme. Vždycky se zase pak najdeme, v nejhorším případě pustíme telefon, tam zapneme pozici a mapy CZ nás najdou. Není žádný problém. Pojďme chvíli jít bez map, pojďme chvíli jít bez značek, pojďme chvíli jít jen tak. Vždycky se najdeme. A tohle to je nácvik. To je nácvik toho, že jdu za záměrem, který není konkrétním cílem, protože záměr jít potkat se sám se sebou, to není cíl. Že to nemůžu kontrolovat. To je, že se musím otevřít, to je opak. Jo, jo. Co by si řekl ale lidem, kteří ti řeknou, že vlastně vůbec nevědějí, kdy by šli, protože lítají kolem dětí, vydělávají, jsou ve vleku složenek, vlastně ani nevědějí, kdy spát pořádně. Co bys řekl těmhle lidem, kterých mám pocit, že mi jich líto. Že je hodně? Prosím? Je mi jich líto. No dobře, ale jakou měl bys radu třeba? Rada. Víš, když jsi dokud, vlastně v takový té pasti, kdy... Dokud kdy... nepřijde vnitřní volání z té pasti vystoupit, dokud splňování cílů je někde v mým vědomí jako důležitější, než si to dovolit, tak to je těžko. Já zvnějšku to neumím těm druhým dát. Ale čekám a v okamžiku, když vidím někoho, kdo vykračuje, tak přijdu a řeknu pojď. Ale neumím člověku, který je chycený. A někde hluboce v sobě chce být chycený. Tak nemám pro něj radu, jak z toho ven, protože to jsou všechno knížecí rady. To je všechno jo, jako běž do lesa. No ale když nemám čas jít do lesa, já jsem si ten čas našel. A to je možná ten rozdíl. Já jsem si dovolil 14 let, dva týdny, každý jaro, jít směrem Santiago. A to mě změnilo. To byl začátek teda. Ono to asi pro mě někde hlubějíc, ale tohle je někde jako ten zásadní point. Já jsem si prostě, a udělal jsem něco, co je úplně obyčejný. Dojde to, každý, kdo má jenom trochu zdraví nohy, tak těch 1500 kilometrů ujde. Takhle pomalu. Chodili jsme 15, 20, 25, maximálně 30 kilometrů denně. Přes 30 jsme šli jenom jedno. To je něco, co ujde každý. Není to nic dramatického. A každý ráno ta cesta tě vyhodí, protože tě vyhodí z ubytovny, tak jako prostě musíš jít, ať prší, sněží, nebo co je venku, tak jdeš. Vyhodí tě, no a tak jdeš. A není to nic, co by nikdo jiný nedokázal, tohle dokáže skoro každý. Ale rozdíl mezi těma, co jsme šli, a těma ostatníma je, my jsme se rozhodli jít. My jsme se rozhodli prostě z toho života, který taky žiju, taky platím složenky, taky jsem vychovával děti, ale prostě jsem tam našel ten prostor jít. Jo. A tohle je ten bod, tam, kde se to láme. Prostě najít v sobě tu sílu se rozhodnout. Ale nemůže mi dát nikdo zvenku. Může mě někdo inspirovat. Tohle naše povídání může někoho inspirovat. Nějaká knížka o svatojakubský film může inspirovat, ale pak musí přijít vnitřní rozhodnutí. A to je svým způsobem, vlastně, když to vrátím k té spiritualitě, to je nějaká milost, která přijde, že vlastně se mi otevře ten prostor něčím. Co mě vyhodí z práce? Nebo a to považuješ za milost? To může být veliká milost. Protože se najednou otevře čas. A já ho najednou můžu naplnit něčím takovýmhle smysluplným. Nebo se pohádám se ženou tak, že prostě najednou mi to dojde a zjistím, že musím jít. Jo. Že když tady zůstanu a najednou ten prostor je. V tomhle smyslu rakovina může být milost. Cokoliv. Rozpadlý vztah. Cokoliv. Jasně. Co mě přiměje, vystoupit z toho kolotoče. A jakmile vystoupím, tak už mám šanci se chytit. Už mám šanci najít tu cestu. A já mám to životní štěstí, a není to, že bych to dokázal já mám to štěstí, že jsem tu milost dostal. Že jsem v sobě našel prostor, našel jsem ho v rodině, našel jsem ho v práci. 14 let, každý jaro, dva týdny jít. A už čtvrtý rok mě to vyhodilo z místa ředitele. A začal jsem putovat jako práce. Už čtvrtý rok se to stalo. Už čtvrtý rok. Dobře. Už když jsem šel po čtvrtý, tak jsem se vrátil s tím, že končím jako ředitel a začnu se živit putování. Jako přišlo to rychle. Ty další roky pak jsem to rozvíjel. Ale bylo to o tom, že jsem začal. Že jsem prostě někde přišel ten impuls a ten impuls byla knížka. Ten impuls byla knížka, kdy mi kolegyně v práci dala knížku od Koelha, Poutník, Mágův deník, a řekla mi, přečti si to. A já jsem si to přečet. Vyskočila na mě svatojakubská pouť a už mě nepustila. A už napřed jsem hledal ty černý psy a podobné blbosti.
Pak jsem pochopil, že o tom moje pout není, že to o tom byla pout Koelhova a to je dobře, to je jeho, ale já to mám jinak. Hmm. A tak, tak už jsem pak jako prostě šel. Chápu. A už to bylo. Čtvrtý, já jsem se vlastně smál, že už čtvrtý rok, ale mě to trvalo 8 až 10 let, takže je to jako hodně rychlý, to je pravda. Dobře. Pojďme úplně na začátek. Já jsem se ptal na ten teda způsob, jak žiješ. A začali jsme spiritualitou, kde jsme řekli teda, že je to stopování a snění. Mám pocit, že to nějak objasnil, já ti rozumím. Co by to bylo dál, když bychom šli dál teda do toho, jak... Další je opora v rodině. To je kotva, která mi strašně moc pomáhá. A vlastně hodně mi pomáhá v tom, že jsme nějakým způsobem se ženou jiný. V něčem jsme hodně stejný. Oba nás jako láká hory, oba jako máme rádi pohyb, oba máme rádi přírodu, oba máme potřebu jako pečovat o druhý. Mm-hmm. To v tom jsme společní. A pak jsou věci, ve kterých jsme jiný. Moje tíhnutí ke spiritualitě, hlavně k té spiritualitě, jako tý uvědomovaný a vyříkaný, to žena nemá. Mm-hmm. Ale dělá to jinak, dělá to prakticky. Takže chvilku jsem doma nechával otevřený knížky na těch správných stránkách a pak jsem pochopil, že to je blbost. A pak se staly nějaké praktické věci v životě, ve kterých jsem pochopil, že žena tu spiritualitu má v sobě, dělá ji prakticky, jenom dělá jinak. Mm-hmm. A to jinak někdy pne, samozřejmě. Ale... To, že jsem tohle pochopil, vlastně mi umožnilo ji nechat svobodu, ať jde tím životem po svým. A současně jsem si dovolil nestratit to svoje. Takže dělám jiné věci, než dělá moje žena. Dělám meditace, žena nemedituje. Ale našli jsme vzájemně ten respekt k tomu, že žena jede na stěnu líst a já si jdu zameditovat a že to je v pořádku. Že nemusíme všechno dělat spolu, že mě žena nemusí podpírat v těch místech, na který ona nemám a já ji nemusím podpírat v těch místech, na který já v tuhle chvíli nemám. Nebo je nechci dělat. Že jsme si oba našli kamarády, který nám doplnějí. Tady tohleto. Já vidím ve spoustě vztahů, když za mnou lidi přijdou, že vlastně mají tendenci, že ten jeden partner jim musí naplnit všechno. A já jsem zjistil, že nemusí. Že můžu věci třeba kolem meditací, kolem prací, kolem poutí, můžu dělat s někým úplně jiným, kde je pro mě v tu chvíli ten partner, jo, se kterým to dělám. A moje žena je pro mě partnerka pro život, pro výchovu dětí, pro zázemí. A vlastně tím, že je v něčem jiná, mi to umožňuje mít velikou kotvu. Že se nestrácím v té spiritualitě. Já znám docela dost lidí, kteří se ve spiritualitě ztratili, že vlastně to vytrhlo z normálního života. A tím, že je žena víc při zemi, víc materiálně založena, tak tím mě vlastně kotví. A to je skvělý. Takže druhý ten bod, který mi pomáhá dobře žít, je rodina, která přestála všechny krizové momenty. Samozřejmě jsme krizové momenty měli jako všechny páry. Ale měli jsme to štěstí. Zase to není, že bychom mi něco jako dokázali. Ale měl jsem tu milost, to štěstí, že ty krizové momenty jsme vždycky ustáli. Někdy to bylo tenký, ale vždycky jsme to ustáli. Ať už to byly krizové momenty nějakých nemocí, úrazů, že nám měla těch úrazů dost. Ať už to byly nějaké krizové momenty jako vztahový, kterých nebylo moc, ale samozřejmě byly. Tak jsme měli to štěstí. Zase není to o tom, že by jsme byli v něčem lepší než druhý. Měli jsme štěstí, že jsme to v těch chvílích ustáli. Že ty úrazy nedopadly úplně tragicky, dopadly jenom nějak. Prostě stálo při nás štěstí. A současně jdeme tomu štěstí naproti. Žijem aktivně, žijem otevřeně, podporujem se. Vím, že když chci, aby ten vztah byl dobrý, tak občas musím jít do její zóny. Musím vystoupit z té svojí, takže občas jdu se ženou na stěnu. Málo kdy, ale občas jo. Dělám to její. Normálně bys třeba nedělal. To, co já už pro sebe tolik nepotřebuji, ale dělám to, protože chci být se ženou. My tomu říkáme vycházet vstříc. Tak, vycházím vstříc. A tohle je taky důležitý bod, že si navzájem vycházíme vstříc. Že se navzájem podporujeme v těch jiných věcech, které nejsou ty stejné. A pak taky děláme ty stejné. Protože bez toho by tam nebylo to pojivo. Dobře. Zaujala mě jedna věc na tom, na této části. A to je to, že vlastně mluvíš o vztahu s manželkou jako o rodině. To mě zaujalo, protože koncept rodiny může být... Mě se teda značně proměnil v loňském roce, ale můj byl vždycky jako široký, jakože
babičky, strejdy, bratranci, sestřenice, víš, že ta rodina, já jsem je vždycky chápal jako spíš italsky, než jako... My to máme taky takhle a současně vnímám, že rodina má jádro. Mm-hmm. Že je to jakýsi jak kdyby atom. Mm-hmm. Má jádro a v tom jádře je muž a žena. Nebo partneři dneska, ale jo. Pro mě muž a žena. A kolem nich na orbitech lítají všichni ostatní členové rodiny, všichni mm-hmm. ostatní členové atomu. Jo. Ale když není jádro, tak není kolem čeho jít lítat. Mm-hmm. A v tu když se narodím, tak se narodím na orbitě kolem táty a mámy. Jo. A lítám kolem nich. Až do okamžiku postupně jako zvyšuju tu orbitu, jako zvyšuju energii a dostávám se na další a další orbity, ale pořád lítám kolem jádra. Mm-hmm. I se všema svýma traumatama a tak dál, furt jsem chycený ve starém atomu a ve starý jádře. V jádře táta, máma. A v okamžiku, kdy si najdu partnerku, v mém případě, když jsem muž, a začneme spolu žít, tak postupně začínáme se vytrhávat z té trajektorie kolem svých rodičů. A rituál svatby je podle mě ten rituál, kdy dochází k vylítnutí z trajektorie kolem rodičů a vytvoření nového jádra. A to nové jádro, když chce a má to štěstí, že to jde, tak se začnou dělat děti. Dál kolem lítají rodiče, ale ty se přesunuli. Už nejsou jádrem, kolem kterého já lítám, ale stali se elektronem, který lítá kolem mýho jádra. A současně já někdy lítám kolem jejich, že se to vlastně jakoby takhle, kdyby taková ležatá osmička. Jo. Ale už nelítám jenom kolem nich. Naopak, jako já se ženou jsme se stali novým jádrem. A děti vyrostly z toho jádra. Vztahy s ostatníma vyrůstají z toho jádra. Takže ano, udržujeme širokou rodinu a máme velmi dobrý vztahy v celý široký rodině na obě dvě strany. Ale základ je já a žena. Rozumím. A když ten funguje, tak pak si můžeme dovolit na tom pracovat na té další rodině. Ale pokud tohle nefunguje, tak tam ty začnu používat jako záchranu. Jasně. Ale pak už je nerozvíjem. Jasně. Skvělý, rozumím. Děkuju. Tím máme teda pokrytou tu vztahovou kotvu. Mm-hmm. Partnerskou lomeno rodinou. Mm. Když bychom šli dál, co by to bylo? Dále pak je to nějaký hledání smyslu v životě. Mm-hmm. Toho, co dělám. Práce. A já jsem objevil, že pro mě je strašně důležitý se učit. Pořád rozvíjet sebe. A vlastně takže cokoliv, co dělám, tak primárně musí rozvíjet mě. A sekundárně musí to nějakým způsobem přispívat tomu mraveništi, tomu celému, tý zemi. To jsou dvě věci, které já chci po práci. Ale úplně primárně je, že mi ta práce musí rozvíjet. A tohle byl bod, který mě vlastně řekl, že jsem začal přemýšlet o tom ukončení toho ředitelování, protože mi najednou došlo, že jsem se to naučil a že už mě to nerozvíjí. Že už se neučím nové věci jako ředitel. Že už opakuju ty starý, ale že vlastně za těch 5,5 roku, co jsem toho ředitele dělal, tak tohle někdy řekněme za 4,5, za 5, jsem začal zjišťovat, že už mě to neučí. Že už jsou dny, ve kterých se neučím v té práci něco nového. Rozumím. Já už opakuju něco, co už jsem se naučil. Můžu ti do toho vstoupit jenom, abych si to vyjasnil, jaký je rozdíl mezi tím, čemu říkáš záměr a tady smysl. Je to jiný nebo je to samý? Je to blízko. Je to blízko. Moje práce je forma mýho snění. A to snění je pro mě širší. Protože taky s ním svoji rodinu. Taky s ním sám sebe. I sám sebe vnímám jako sen. A tak práce je část těch mých záměrů, který mám. Protože mám záměry o své rodině, mám záměry o sám o sobě, mám záměry o celé planetě a mám záměry o mý práci, o tom, co budu dělat, to, co považujeme za práci. Takže je to součást toho snění, ale to je jenom jedna z těch částí. Ale zmiňuji samostatně, protože je důležitá, protože tam někde vnímáme, jako, že to je to, co tady, za co se Exupery říká v Citadele, že je potřeba se směňovat za něco. Že ten svůj čas směňuji za něco. A když to směňuji za něco, co nemá hodnotu, třeba peníze,
tak když se ohlídnu po letech zpátky, tak vidím hromadu peněz, která se rozpustí, která nemá sama o sobě žádnou hodnotu. A když to směním za něco, co mě přesahuje, tak vidím za sebou něco, co mě přesáhlo. Takže ten čas, který žiju, směňuju za něco. To je ta primární směna, kterou dělám. Svůj čas za něco vyměňuju. A když ho vyměňuju za dobrou práci, která má smysl, je dělaná ve smyslu něčeho ve prospěch něčeho většího, který se ocitnu zpátky, tak je tam to větší. Kousek toho většího tam je za mnou. Ale když se směním za něco, co tu hodnotu nemá, jenom za peníze, bez toho, aniž bych věděl, k čemu je použiju, jenom proto, abych měl hromadu peněz, tak se ohlídnu zpátky a zjistím, že ta hromada peněz je ale prázdná. To je hezky řečený. Jo, takže ta práce, aby měla smysl tyhle ty dva aspekty, aby mě učila a aby přinášela něco tomu mraveništi, celému té planetě. To je jako organismu. No. Tohle to jsou pro mě ty zásadní body, aby ta práce měla, že jo? Většina lidí, kteří by se podívali na nějaký takovýhle rozhovor, tak se určitě budou ptát, no dobře, ale že jo, práce musí přinést ty peníze, že jo, že ve složenkovém světě. Tak jak o tom přemýšlíš, že to tady nezaznělo? Mělo by tě rozvíjet, mělo by to přispívat na rovništi? V součástí toho rozvíjení je, že mě to i přináší materiální hojnost. Mm-hmm. Nebo přiměřenou materiální hojnost. Bez toho nejsme jenom spirituální bytosti, jsme taky jako materiální bytosti, a tak to na té materiální rovině musí. Čili součástí toho, že mě to rozvíjí, je, že to přináší přiměřenou materiální hojnost pro mě a mý blízký, se kterýma to sdílím. Tohle je součástí toho. Že kdyby ti to ty peníze nepřinášelo... Když by to vůbec nepřinášelo peníze, jak se to rozpadne. No. Protože nebudu mít z čeho žít, takže musí to nějakým způsobem vracet. Musí tam být nějaká rovnováha. Mezi tím, že se směju, takže součástí toho, co mi to přináší, samozřejmě jsou i peníze. Ale pokud to otočím jenom k tomu, že vydělávám peníze, že přestanu mít ten fokus na to, aby za mnou něco zůstávalo, něco, co má hodnotu samo o sobě, nejenom peněžní, tak jsem sice přežil, najedl jsem se, ale směnil jsem se za dobrý jídlo. Nebo jsem se směnil za podhodlný gauč. A to je pro mě málo. Jo, jasně, taky rád dobře jim. A je dobrý, když na to mám ty peníze. A mám auto, který nějak udržuju. A mám bydlení, kde bydlet a tak dále. A to všechno stojí nějaký peníze. A kdybych se směnil jenom za to, tak je to pro mě málo. Skvělý, děkuju, rozumím. Dobře. Co dál? To bylo hledání smyslu, oblast práce. No, pak to byla ta vztahová kotva. Pak je tak sobě. A tam vnímám, že pro mě jsou nesmírně důležitý vlastně jako dvě základní věci. Jedna je vnitřní klid a z toho pramenící ta svoboda. A druhý je pohyb. A z toho pohybu vychází to udržovat tělo zdraví. Ale nemám to tak, že chci udržovat zdravý tělo, ale mám to tak, že se chci dobře hýbat. A z toho vychází pak, že mám zdravý tělo. Tak pojď rozebrat jedno po druhém. Vnitřní klid. Vnitřní klid je vnitřní klid. Prostě hodně meditu. Nacházím si na to ten čas, protože mi to dává tu hodnotu. Chodím tou krajinou. Chodím a současně to propojuju s tím pohybem. Že to není jenom ten statický klid, tak jak si ho představujeme na první dobrou, to znamená ta meditace, nebo něco takového klidového. Ale že ten klid nacházím i v tom, že se hejbu. Že je to klid uprostřed pohybu. Když to trochu jde, tak jezdím do hor, jezdím na skialpy, chodím do hor, jako, a radši po nich chodím, než po nich lezu, to lezení už tolik nepotřebuji. Jezdím na kole. A tohle hodně dělám, jako k tomu mě hodně vede ta žena. A je to skvělý, protože mě... A to, co jsem si našel pro sebe, jakoby ten můj pohyb, který mi dělá nesmírně dobře, je tai chi. Takže cvičím, teď než jsme se setkali, tak jsem si půl hodiny zacvičil, abych byl v energii. Protože to tai chi vlastně jako splňuje tyhle věci oboje najednou. Že to je něco, co rozvíjí tělo, rozvíjí schopnost pohybu, zdravýho a dobrýho pohybu, rozvíjí to pružnost a všechny tyhle věci. Rovná mi to záda, takže jsem pak, když se zacvičím, tak jsem rovnější, než když necvičím, tak se celý zhroutím. Jasně. A současně je to cvičení, který přináší ten vnitřní klid a který přináší rozvoj práce s energií. Takže vlastně mi splňuje obě dvě ty věci. Čili je to pohyb,
který současně dělá tu cestu dovnitř a to plný vědomí, že tai chi nemůžu cvičit tak, že si přitom koukám na televizi. Že? Musím cvičit tak, že jsem opravdu soustředěný sám do sebe. Jsem soustředěný do těla, jsem soustředěný na každý sval, který vykonává pohyb, aby ten pohyb byl udělaný dobře. Takže tai chi je pro mě způsob, jak tohleto... Občas jsem dělal nějaký jogy, jeden čas jsem dělal Wim Hofa. To mě taky hodně... Na to se chci zeptat právě, že je začátek ledna, 2 dny naspátek si mě zdravil, že lezeš z Vltavy. To patří kam? To je součástí toho. A nedělám většinou, jako poslední době hodně modní, že tam lidi chodí dělat Wim Hofa, jestli tam stoupnou. A ty plaveš normálně, ty jsi motožilec. Já normálně plavu, nejsem motožilec. Nejsem motožilec, chodím si zaplavat. Ne, mě totiž kamarád vysvětloval, že tady máme dlouhou otužileckou tradici v Česku. Ano. A teďka přišel modní Wim Hof a vlastně, že mezi tím je velký rozdíl, že Wim Hofové, já o tom taky nevím nic, ale že si přesně jako staticky seš v nějakým jako ledu, kdežto otužilec prostě si jde zaplavat do Vltavy třeba. Že jo, nebo... Pro mě je v tomto vlastně nejcennější je to spojení s tou vodou. Že opravdu tu vodu vnímám, že tím, jak v ní plavu, tak vnímám jako ten pohyb, vnímám, jak ty ruce jako prorážejí tu vodu a ten chlad jako je něco, co mi dělá dobře a současně to nepřeháním. Snažím se, abych se nedostal do takový té klepavky, aby se nedostala zima do vnitřních orgánů. To pak už zase vím něco o čínské medicíně, není úplně dobrý, když jako si prochladíš vnitřní orgány. Takže nechodím na tak dlouho, teď chodím tak, já nevím, na 3-4 minuty, že plavu 3-4 minuty. Není problém uplavat víc. Jsem schopný uplavat jako klidně i 20. Ale pak vylezu ven a už je to nad rámec. Už to tělo se rozklepe a vlastně to pak jako jsem celý den jsem bez energie, protože to vysálo všechnu energii z vnitřních orgánů. Tak tohle nedělám. To se mi stalo asi 2x, pochopil jsem, že to mi nedělá dobře. Takže jo, chodím do té Vltavy, baví mě to a současně hodně sem vnímám sebe. A když cítím, že už je ten bod, tak jdu z vody ven. Jo. A je jedno, co dělají ostatní, jestli ještě plavou nebo neplavou, že nesoutěžím. Že si vylezu tehdy tak, abych byl prochladlej, pak se zahřeju nějakým pohybem, pak se oblíknu, ale dělám to do té míry, aby nenastal ten vnitřní třes. Teď řekl to slovo, přijde mi, že jedna z tvých ctností je mírnost, že ty znáš svou míru, což mnozí z nás neznáme. Jo? Já si to těžce učím. Zajímá mě ještě u toho tai chi. Já myslím, že tai chi tohle to nedělá, ale... Mně se otevřely oči na Okinavě, když jsem měl možnost srovnat si místní 70-tníky s českýma 70-tníkama. Zrovna tam byli rodiče Peťky, čerství 70-tníci a nebyli v zásadě schopní si moc jako kleknout. Zatímco ty japonský, nebo obzvlášť ty venkovský, okinavský, ty v 70 letech si klekali, stoupali, jak kdyby bylo 18. Tak trénuješ i tohle, tu ohebnost? Jo. Což je zase jako těžký, že my žijeme na židlích, na pohovkách, na gaučích, oni žijou na zemi, že uspějí na zemi, stoly jsou nízký, tak vlastně je to vlastně v té architektuře toho běžného života, takže to mají snažší. Tak ty to cvičíš to přes tai chi, nebo? Cvičím to přes tai chi a přes, když medituji, tak sedím se skříženýma nohama. Jasně. A když skončím meditaci, tak abych uvolnil záda, tak napřed se protáhnu takhle dopředu s těma skříženýma nohama, že jako protáhnu ty záda takhle. A pak si kleknu, protáhnu ty záda v obráceně, že jako prohnu a úplně nakonec si vlastně jako sednu na paty. Že takhle se položím, nechám celé tělo úplně jako rozvolnit, on to protáhne všechny tyhle ty šlachy a pak ještě chviličku se zvednu a sedím ve přímený poloze na patách. Takže jsem schopný sedět na patách. Rozumím. Dobře. Ne dlouho, ale chvíli jo. Chci se zeptat na dvě konkrétní věci. Nechci se teďka zeptat teda, co dál, ale první je, já jsem si napsal, jak na to nezapomněl, osamělost a jídlo, jo? Míra osamělosti tvý případný a jak moc přemýšlíš o tom, co jíš a co jíš. Osamělost, tam jde o to, že je hromada výzkumů, který ukazují, že zdravá, radostná dlouhověkost má jednu důležitou ingredienci a to je to, že jsi součástí nějaký pevný, rodinný, lomeno, sousedský komunity. Ty jsi normální člověk z modřanského paneláku, tak jako já. Manželka je zaměstnaná, děti jsou odstěhovaný. Jak vlastně
vnímáš komunitu, její seš součástí a seš, anebo nebo seš někdy, cítíš se někdy osamělej? Vnímáš tohle téma? Já už jsem celo narazil tamhle na začátku. Úplně osamělej nejsem nikdy, protože jsem objevil ten rozměr toho božského, který tady je. A ten veliký dar, který ti to dává, je, že nejsi nikdy sám. To je jako ten primární bod. A druhý bod je, že ano, samozřejmě někdy cítím osamělost. Když jsem dlouho někde pryč, tak ta osamělost přichází. A současně já jsem se naučil osamělost využívat pro sebe. Protože když mám tu chvíli, že jsem sám, tak je to ta chvíle, kdy se můžu ponořit hluboko do sebe. Kdy si můžu udělat 3hodinovou meditaci. A přesto vlastně se napojit na to větší než já a tím se spojit. Současně udržuju ty vztahy, už jsem o tom mluvil, jako vědomě pracuju na tom, aby ta rodina jako fungovala. Vědomě pracuju na tom, aby aspoň základní vztahy v paneláku fungovaly. Aby aspoň přes chodbičku jsme měli dobrý vztah. Protože přesně, když tohle to není, tak pak je ta osamělost strašně veliká. A pak mám partu kamarádů, jedna těch kamarádů, který jsou přes hory, který máme společný se ženou, a pak mám partu kamarádů svých, ty jsi jeden z nich, se kterýma máme společný pohled na svět, se kterýma si můžu do takovýhle hloubky povídat. To, co třeba někdy úplně... To, co si říkáme teď, můžu sdílet i se ženou, ale některé ty spirituální věci úplně jako nejdou. Tak jsem si našel lidi, se kterýma to můžu sdílet. Takže vlastně na všechny ty části svého života jsem si našel někoho, s kým mohu tu část sdílet. Uh-huh. Máme takovou partu, jsme tři, původně jsme byli čtyři, teď jsme tři a scházíme se každý pondělí. Každý pondělí si sedneme. Uh-huh. Teď, co se nesmí do restaurací, my neočkovaný, tak se dáme tady u nás doma. A dvě hodiny sdílíme. Dvě hodiny sdílíme, jak žijem. Sdílíme, čím žijem, co se nám děje. Kolik vás je? Kolik je to lidí? Tři. Dobře. Dva mý blízký přátelé, se kterýma můžeme sdílet i tu hloubku, protože ji vlastně zažíváme velmi podobně. Mm-hmm. Takže jsem si vybudoval vlastně jako takovýhle podpůrný prostory kolem sebe, podpůrný kruhy, rodinný kruh, několik kruhů mých kamarádů, se kterýma se na nějaký bázi, s některýma na úplně pravidelný každý pondělí, na některý jednou za časek, jako s tebou, ale mám vybudovanou... Rozumím, chápu. Kruhy. Několik kruhů kolem mě, o který se přesně můžu opřít tehdy, když na mě doléhá ta osamělost. Osamělá osamělost, podpůrný kruhy, to je hezký. Dobře, tak to chápu, tohle. A teďka jídlo, je to pro tebe téma, nebo ne. Vůbec? Vůbec není, není to správný slovo, ale není pro mě téma jídlo. Je mi úplně jedno, jestli přes den jím nebo nejím. Tím, že občas pracuji s půstama, nejdelší jsem měl 3 týdny, jsem 3 týdny nejet. Tak vlastně jsem pochopil, že denně jíst je jenom nějaký zvyk. Že to nutně nepotřebuje mít tělo. Neříkám, jak to mají ostatní, ale moje tělo nepotřebuje, abych denně jet. Nepotřebuje, abych jet pravidelně. Tím, jak jsem hodně cestoval po světě, jezdil po horách, tam prostě nejde jíst nějak jako pravidelně. A jíš to, co tam je. A moc. Když chodím poutě s lidma, tak já jeden z těch rozměrů, který tam mám, je, že on tam původně se to tam dostalo tak, že jsem vlastně vyšel z cestovky a tam se o toho průvodce vlastně cestovka zastará, že mu jako má jídlo. Tak já jsem to tam dal taky a časem mi došlo, jak je to vlastně strašně důležitý, protože to tam mám teďko, je, že vlastně s těma lidma sdílím. Já vlastně mám v podmínkách napsaný, že mají vzít pro mě svačinu. A tím vlastně ale zažíváme to sdílení. Oni musí ze sebe něco vydat směrem ke mně. A někdo přinese nadělní krabičky a v tom skvělý veganský ro jídlo. A někdo jiný přinese housky a kus godhé. A některý si to nevšimnou. Mm-hmm. No tak mám půst, no bože. Jo. A tohle je vlastně strašně cenný, protože já pak jako vlastně, když je tam to dobrá chvíle, tak ukazuju, co vlastně jídlo je. Že jídlo je zdaleka není jenom dodávání energie. Že jídlo je sdílení.
Jídlo je ten okamžik, kdy navzájem sdílíme ze stejného talíře, ze stejného zdroje, ze stejného poháru to samé, takže my vlastně jako sdílíme. Současně, když ty půjdu ještě trochu dál, a to už bude trošku ezoterický, ale vlastně to velmi materiální, když cokoliv jim, tak do sebe dostávám práci druhých lidí, protože cokoliv se muselo, někdo se o to musel postarat, aby z toho bylo jídlo, minimálně to někdo musel utrhnout, to ovoce. A druhý, co to je, dostávám do sebe světlo a hvězdy, protože každý to jídlo je složený z nějakých atomů, z nějakých těžších prvků, nejenom z vodíku, a ty se objevily tak, že vyrobily nějaké hvězdy. A tak každý jídlo je dotek hvězd, dotek světla, protože to všechno muselo rozniknout jako nějaké rostliny. A ty, aby rostly, tak potřebují sluneční světlo. Takže každým jídlem do sebe dostávám, ať je úplně jedno, co to je, může to být klidně tady z Lidlu, tak do sebe dostávám hvězdy, světlo a lidskou práci. A je úplně jedno, co to je. A nějaký život. Vždycky to tak je. A nějaký život. Ono to zpravidla bylo živý. Tak. Když je to z Lidlu, možná tam budou nějaké věci, které jsou z chemické laboratoře, ale... Ale i ty nějak jako vznikly z hvězd. Takže vždycky, a současně je to nějaké jako sdílení, ten rituál, který Ježíš ukázal tu poslední večeři, je vlastně něco nesmírně silného. A tak vlastně každý jídlo, když si to uvědomím, ne vždycky, když si to uvědomím, tak každý jídlo je vlastně pro mě jako ta Ježíšova poslední večeře, to sdílení, kdy opravdu jíme ty hvězdy, kdy jíme to světlo. A tak to, že to lidi přinesou a teď to se mnou musí sdílet, je vlastně příležitost tímhletím způsobem to pozdílet, tu krásu. Takže mně je vlastně jedno, co jim. Když je to dobrá potravina ve smyslu, že je zdravá, bio a tak, tak jsem radši. A současně na tom nějak nelpím, klidně jim ten godhaj s tím rohlíkama. Děkuju, dobře. To je zajímavý, to je bod třeba, který máme úplně jinak. Tak je zajímavý slyšet. Dobře, dívám se na hodiny. Budeme za chviličku končit. Co ještě bys... No, to je možná na několik dílů, tenhle ten rozhovor. O tom, jak žiješ. Ale co se týče takových těch základních opěrných bodů, co, je tam ještě něco? Já myslím, že ty podstatní jsme řekli. To... Vnímání toho, co mě přesahuje, to je primární. Rodina, smysluplnost práce a podpůrní kruhy, pohyb. To jsou vlastně ty základní věci, které, a do toho někde tam patří to jídlo, které je ale vlastně součástí toho, co přináší ta rodina a ty kruhy. Mě ti tam napadlo ještě k tomu, zase jako ďáblův advokát, jak jsi mluvil o tom, vlastně je to napříč vším, co říkáš, jo. Tak jen mě napadá, co když, že jo, já jsem třeba v domácnosti, usiluju taky o nějaký vnitřní klid, ale jsou tam tři ženy a Fenka, procházejí různýma cyklama, teď v covidu jsme různě zavřený a už občas se objeví ponorka, spousta emocí a to je vlastně ta moje malá nukleární rodina. A pak vlastně velkou rodinu ze strany mých rodičů mám vlastně jako velmi rozbitou, loni se to úplně jako rozpadlo a tam je jako emocí na desátou. Tak jen vlastně jako přemýšlím, pokud ten kontext je jako stížený těma externíma tlakama, že to hrozně hezky poslouchá a jak tě znám, vím, že ty to žiješ, tak pak si jenom říkám, pokud se na to dívá někdo z nějakých fakt jako opravdu rozbitých jako poměrů, vím, že jsi mi na to už odpovídal trošku, že jo? Že prostě musí něco přijít a člověk vyleze z díry. A že vlastně každá takováhle rána je skrytý dár. Ale jen tak jako možná přemýšlím nahlas. Je to součástí toho snění. Já si vysnívám, opravdu jako imaginuju tu krásnou rodinu. Moje maminka a moje babička, když už byly starý, tak se nepřetržitě modlili. Babička byla úplně ukázková, to někdy kolem 50 se úplně odstřihla od okolního světa, žila v Luhačovicích a chodila do kostela, chodila na nákup a nikam jinam.
seděla doma a protože neměla co dělat, tak se modlila. Hmm. A modlila se za nás. No, takže ty vlastně dneska medituješ a děláš to, co babička vlastně. Jo. Babička a moje máma se většinu života modlila a pak, když táta umřela, ona zůstala sama, tak jezdila po světě a modlila se. A tohle to je někde něco, vlastně jako taková silná, silná pečeť, která byla vtisknutá do mýho života. Těma dvěma ženama. Tím, jak vlastně posledních 20-30 let máma s nějakýma, ale babička opravdu jako jenom tímhletím. Vlastně posledních 30 let nežila nic jiného. Posledních 30 let, co přestala chodit do práce, tak žila doma, sama, děda umřel brzo. Sem tam přijela nějaká návštěva, ale já nevím, 330 dní v roce žila tím, že se většinu dne modlila. A tohle je někde nějaký point, který ty věci obrací. Když dokážu najít v sobě sílu začít pomalu, ale postupně přidávat to, tak ono se to nějak promění. Takže já vnímám, že jsem tenhle ten veliký dar dostal od mý maminky a od mý babičky. A že jsem se naučil snít. Že jsem se naučil snít tu klidnou, pěknou rodinu. Že jsem se naučil snít ty vztahy. Aniž bych při vší té svobodě, za kterou jdu, a dovoluju dětem, aby dělali úplně věci jinak, než jako mám já, jinak staví rodiny, jinak, tak stejně někde zatím je moje imaginace. Moje imaginace toho, že žiju šťastně. Neimaginuju si, jakým způsobem toho dosahujou, ale imaginuju, jestli je jako šťastný. Rozumím. A ono to někde rezonuje v tom prostoru. Takže je to snění. Takže když začneme snít, a není možný čekat, že se to druhý den změní. Toto snění je o tom, že vlastně jenom já dělám ty kroky a vysnívám, jak to mají ty druhý, ale nijak jim do toho nezasahuji. Jo, jo, jo. Jak jsi říkal, jenom 4 roky mi to trvalo. Tak, jenom 4 roky. Ale tam někde, tam od někud to pramení. Že si vysnívám a samozřejmě přicházejí chvíle, které jsou špatné. Ale tím nastavením, tím sněním, tím tou modlitbou vlastně mi to dává šanci přijmout ty věci, které přicházejí a přijmout je v tom klidu. Ale tím, když je přijmu v klidu, tak vyrezonuju ven klid. Jo, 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 jo. A ten klid se tam někde jako otočí. Aniž by ho někam strkal. On prostě se vyzařuje. Chápu. Takže někde tady to je. Takže přeju všem, aby našli v sobě ten point začít snít, začít si vysnívat, jak ten svět má být a současně na tom nelpět. Není to cíl, je to záměr. Je to záměr, ke kterému, který já si vysnívám, imaginuju, že jsme šťastní, že nám je dobře. Nepodmiňuje to tím, díky čemu je nám dobře. Není to tím, že si vysnívám pěkný auto nebo pěkný byt. Je to tím, že si vysnívám, že nám je dobře. A pak dělám svý praktický kroky k tomu, abych já to tak měl. A skrze to, že já to tak mám, aby to postupně začalo prozařovat těm druhým. V té svobodě, že oni si to můžou dělat, jak chtějí. Rozumím. Krásná tečka. Děkuju. Já děkuju. A příště bychom to mohli otočit. Zase budu možná já víc na tebe. Aby to bylo vyvážený ten rozhovor. To bude, nebo já, ono to je vyvážený.